tady z pověření Kláry Pinerové si vás dovoluji poprosit, abyste trošku stichli, aby tady Klára mohla představit vlastně výsledek svojí několikaleté práce. Takže ují, takže to klaplo to, takže Klára. Ještě ne, my teprve začínáme. Já bych vás tady všechny ráda přivítala. Jsem velmi ráda, že jsme se tady sešli v takovém počtu. Je tady spousta lidí, které jsem neviděla i několik let a jsem ráda, že je znovu mohu vidět. Zároveň bych chtěla poděkovat několika osobám na tady tomhle místě při příležitosti křtu a prezentaci knížky, na které jsem víceméně pracovala opravdu několik let. První dík by měl patřit politickým vězňům, všem politickým vězňům, kterým je tato kniha určena, a především těm, se kterými jsem buď já nebo mý kolegové dělali rozhovor. Tady jedna z nich, paní Hana Tuncová, která bude také hovořit a která je mou dlouholetou přítelkyní. Zároveň je potřeba poděkovat těm, díky kterým by ta kniha vůbec ani nevznikla. A to je stipendium Leibniz DAAD Fellowship, díky kterému já jsem mohla tu knihu sepsat, měla jsem na to čas. A moc tedy děkuji, že mi dali prostředky k tomu, abych tu knihu mohla dopracovat. A zároveň bych chtěla poděkovat i Ústavu pro studium totalitních režimů, respektive panu řediteli Hausdrovi a panu náměstku Matějkovi. Já nebudu tady dlouho hovořit, jestli klidně můžete sednout. Já jenom hovořím, protože mě se... stojím, protože mě se takhle hovoří. Ale já bych... nechci tady dlouho hovořit, ale myslím si, že by tady mělo zaznít asi ta informace, že jsou v životě okamžiky, které v tom daném okamžiku nám připadnou, že jsou úplně běžné, že nic neznamenají. A když se na ně díváme pohledem zpět, tak je interpretujeme nějakým způsobem. A zjistíme, že pro naše další směřování byly vlastně tyto okamžiky, kterým jsme nedávali nějakou důležitost, jsou vlastně strašně důležité. Některé si nepamatujeme, některé si pamatujeme. Já si okamžik, když jsem si vybrala téma politických vězňů, pamatuju. Bylo to na semináři na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy. Řešili jsme témata a tenkrát docent Štajf mě nabídnul, že bych mohla zpracovat tohle téma, protože na trhu se objevilo spousta knih, pamětí, publikací, popisující vzpomínky politických vězňů a tak dále. Já jsem se toho chopila, napsala jsem diplomovou práci a pak jsem šla k jinému tématu, ale je důležité říci, že nejenom toto téma znamenalo nějaké mé další směřování nebo zájem celkový o danou problematiku, protože ohledně vězeňství se vlastně neustále motám do současnosti, ale taky podmínilo mé přátele, které jsem postupně nacházela. Byli to především potom přátelé z nového spolku političtí vězni CZ. Oni tady jsou většina přítomných. Já bych chtěla poděkovat Tomáši Bouškovi, který tady bohužel není, ale který stojí právě za vznikem naší organizace, za to, že jsme tu naši aktivitu nějakým způsobem rozjeli, že jsme mohli vydat dvě knížky, mohli jsme začít pracovat na našem webu a tak dále. Jmenovitě po panu Bouškovi bych chtěla poděkovat Petře Loučové, Michalu Loučovi, Kristýně Bouškové a mnohým dalším, kteří opravdu vlastně, kteří stáli poté za tím, jak ta kniha vypadá a stáli za tím, že jsme diskutovali neustále o té dané problematice a co znamená. Já když jsem sepsala disertaci, zjistila jsem, že tohle téma stále není zpracované, což v roce 2015, už několik desítek let po revoluci, to bylo pro mě překvapení. A řekla jsem si, že je opravdu potřeba nějakou komplexní knihu sepsat.
Někteří z vás si už obdrželi, někteří v ní listovali, budeme o ní hovořit. Mým cílem bylo popsat vězeňskou zkušenost vlastně celoživotně. Nezabývat se jenom vězením a to, co znamenala pro politické vězně tenkrát, ale co pro ně znamenala po propuštění a co pro ně znamená v současnosti. Snažila jsem se klást jiné otázky, než historici byli zvyklí. To znamená neptát se jenom po represi, ale po tom, jak se lidé adaptovali na to dané prostředí, jakým způsobem vnímali čas, jakým způsobem vnímali prostor. A zajímalo mě také rozdílnost mezi ženskou a mužskou zkušeností. Spousta témat zůstává stále otevřená, spousta témat ještě není dost pracována. A já doufám, že ta kniha otevře diskuzi a že se toho zase chopí další a některá témata rozpracují dál. Já bych nyní chtěla ukončit tento svůj monolog a ráda bych předala slovo mému kolegovi Liborovi Svobodovi, který měl už tu možnost číst a mohl se na ně kriticky podívat. Takže můžu sedět nebo stát? Záleží na tobě. Já teda nechci mluvit dlouho, spíš samozřejmě knihu jsem četl, takže bych chtěl nějakou tu svoji vlastní osobní reflexi sečtením tohoto textu. Já jsem si původně z Kláry dělal srandu celou dobu, že to bude taková kritická recenze, ten můj projev, ale to jsem si to bál krátce, protože zcela určitě to nebude z mojí strany žádná kritika. Na úvod toho jsem tedy chtěl bych podotknout, že vůbec než začnu po tom sečtení a po tom vstřebání té knihy, protože není to žádné lehké téma, je to vlastně docela náročný téma. Vzhledem k tomu obsahu, já si troufám říct, aspoň z mého pohledu, je to za poslední roky nejlepší knížka, nejlepší kniha česká, historická na téma represe. To tady opravdu říkám a stojím si za tím. Tady už to jednou zaznělo, že literatury, a netýká se to jenom vězeňství, byť si myslím, že jsi byla zbytečně skromná, protože ta tvoje knížka otevírá a dá otázky na daleko víc témat, já se k tomu ještě dostanu. I mě osobně velice prospěla a ukázala se s tím. Zatím po hříchu bohužel řada historiků, a to se týká i mě, sledovala hlavně tu cestu represe. Ten výklad těch pramenů byl velice jednostranný a vůbec celé té problematiky je to dano celou řadou okolností, kterou ty jsi tam v té knize taky nastíňovala, čili řada historiků má tendenci na to koukat, dívat se z pohledu vysloveně třeba těch politických vězňů, což může být logicky, ale historik by přeci jen se měl pokusit o reflexi, jo, čili měl by se pokusit dostat se trošku nad ten materiál, podívat se na to z toho nadhledu, když přirozeně chápu, že někdy se může být, jak se to bohužel stává, může být odstřelován z toho, že se zabývá tématama, které represi nemají co říct, že se ta represe tam rozmělňuje. Tady je ta kniha doklad toho, že to není vůbec pravda, že lze takto pracovat a je tam obojí. Na druhou stranu, ještě to tam vidím jeden aspekt, v současné době všichni procházíme, čteme odbornou literaturu, tak víte, že je celá řada velmi modních témat, mnozí historikové rádi šermují s pojmy jako identita a podobně, což jsou velice náročné pojmy, ať už z pohledu etnologie nebo antropologie, v řadě prací se s tím velice obratně šermuje, hlavně těch metodologických, aniž když to potom prostudujete, zjistíte, jestli ten autor v podstatě to vůbec nereflektuje. Vlastně není vysvětleno, co myslí pojmy složitým jako identita a další. Je to, tím mířím do další skupiny historiků, která paralelně žije s tou druhou, navzájem se přikrmují a navzájem sami sebe sítí tím, že se kritizují a jedny jedna z těch skupin druhou schazují. Jedna tvrdí, že více preferuje metodologii, druhá je taková více moralistní. Jo? A teď schválně vyhracuju tohle, ale je s tím zkrátka nutné počítat. Tady bych chtěl právě upozornit na přednosti té knihy, kterou teda považuji úplně za nejdůležitější.
rozsáhlý pramený výzkum, ať už v archivech, metodou právě historii, a vedle toho teda použití literatury, a nejenom historické, ale i sociologické a antropologické. A co teda považuji za opravdu umění a co tedy v našem prostředí dokáže málo kdo, včetně těch největších vykladačů metodologie, je skloubit to. Čili, že odkazy na zahraniční literaturu, na tu literaturu, která posouvá ten výzkum dopředu, tam nefungují jako kdysi fungovaly odkazy na Lenina a na Marxa. Čili, že jsou to povinný, aby ten člověk vypadá, že je erudován, tak to tam zaobaluje a píše tam, dává tam takový různý floskule a podobně, ono to vypadá strašně účinně, ale když to si berete, zjistíte, že ten člověk nemá o čem mluvit. A to si myslím, že si dokázala naprosto bravurně. A za to teda před tebou opravdu smekám, že si dokázala propojit tyhle ty dvě části. To opravdu dokázalo málo kdo. Jo? A z těch historiků, co znám, to zatím nečet jsem. Osobně nechci ti prostě zbytečně se si dělat samozřejmě tady mu kritizovat, ale aby to zase nebylo, že tady nebudu pochlebovat, ale opravdu si dokázal to, co zatím jsem nečet. Za poslední roky jsem takovou práci takhle komplexní v české historiografii nečetl. Jsem rád, sám jako zaměstnanec ústavu, že ústav tu práci vydal. Jsem rád prostě, že náš ústav, který je neustále kritizován a napadán, se ujal vydání téhleté práce. Čistě pro můj zkušenost jednou osobní, bych chtěl, ty jsi tam vlastně, ty jsi říkal, že se bráš vězenstvím, a ty se tam zabýváš i tematiku, která zajímá mě, to je státní bezpečnost, výslechy a podobně. Tam si mě sama ukázal, díky tomu jsem se dozvěděl novou literaturu a podobně, čili i mě ta kniha pomohla. Takže já bych byl jenom rád, přál bych knize dost recenzí, samozřejmě ne, nemusí být všechny tak pochvalný, jako to, co jsem říkal já tady zcela, určitě se na tom dá najít taky několik chyb, taky jsem tam nějaký našel, že jo, takže. No. Tak jsem říkal, že ti vyčtu, že v roce 55 nebyly oblastní oddělení státní bezpečnosti, já to je úplně jedno. A abych nebyl čistě jenom velmi pozitivní, tak bych byl rád, aby ty recenze byla, hlavně by se ta knížka, aby se na ní odkazovalo, aby se s ní pracovalo. No to by přijel byste další kniha povedlo úplně stejně. Takže dávám slovo tady už. Moc krát děkuju, jenom že jsem to právě. Já jenom naši velmi vážnou velmi vážného hosta jenom trošku uvedla. Je to paní Hana Truncová, která byla v roce 1951 zatčena a byla odsouzena k 13 letům vězení za to, že pomáhala lidem přes hranice za nelegální tisknutí letáků. Ve vězení zůstala až do roku 1960, kdy byla podmínečně propuštěna, to znamená ve vězení, v různých typech vězení, především v Pardubicích, žila a musela se nějakým způsobem adaptovat dlouhých 9 let. A já jsem velmi ráda, že ji tady máme, že ji tady můžu přivítat, má již 94 let, dnes má za sebou dvou a půl hodinovou cestu, takže já se toho velmi vážím, že v takovém vysokém věku ona přijela k nám až spod Krkonoší. Takže tímto předávám slovo. Dobrý den, já vás všechny srdečně vítám a zdravím, že jsme přijeli s takovým zpožděním, to se hluboce omlouvám, to není mým zvykem, nebylo to ani mnou ovlivněné, ale stalo se. Tak já vám děkuji, že jste na nás počkali. Byla jsem pozvaná pisatelkou nové knihy, a my se známe celých 13 let. Prostřednictvím paní doktorky Aleny Šimánkové, jestli může dát moje kontakty, jste vysokoškolačce, to o to jméno, tak já jsem souhlasila.
A od té doby jsme si střídavě vydávali, střídavě psali, ale vždycky jsme o sobě věděli. A hluboce si Klárky vážím, protože patří k pilným studentům dnešní doby a že si vybrala novodobé dějiny, to mě potěšilo dvojnásob. Dovolila jsem si seznámit s různými přítelkyněmi, hlavně z pardubického kriminálu, které jí byly možná k té knize užitečné, protože jsem nalistovala jejich jména a úryvky z různých interview. Po nějaké době jsme jako přítelkyně, myslím ty pardubické, jezdili do Lázní Letnice na 10 dní a tam jsme si vypovídali a byli jsme velmi rádi, že si jednou za rok vydáváme. Před, dá se říct, mnoha lety jsme pozvali mezi nás i Klárku Pinerovou a přijela na 2 dny. Pak nás poznala blíže, my jsme poznali Klárku blíže, dovedla si představit, o čem si bavíme, jak vzpomínáme, anebo nevzpomínáme na kriminál, jak to máme pod kůží, nebo jak dalece jsme si od toho dokázali odpoutat. Procházeli jsme se Letnickým parkem, bylo nás tak asi 8 nebo 10 a jedna z nás zmizela, kam si. A teď byla poptávka, kam šla. A byla mezi námi Jarka Králová a řekla úplně rychle a spontánně, šla na dceru. Načeč několik vteřin nebo zlomku vteřin, bylo absolutní ticho, než jsme to vůbec vnímali, co řekla. Pak jsme vypukli ve smích, ale Jarka Králová ani nevěděla, proč se smějeme, protože to řekla úplně vážně. Nohama jsme byli na Moravě a hlavou jsme byli v Pardubicích, dokonce na celách. Tak ten nadpis té nové knihy je mnohoříkající a hovoří vlastně pravdu. První zastavení v nadpisu nové knihy, že političtí vězňové jsme, anebo byli jsme a budeme i nadále, pokud jsme na tom světě, s puncem na zádech. A to je svatá pravda. Vidím tady mezi námi z Nikolovské rodiny syna Miloše Šedy. Jeho otec byl dlouhodobě zavřený s mým otcem na Mírově. A my jsme měli, nebo já už pak sama, v Praze klíče od bytu na Proseku. To byla ta nesmírná důvěra těch úklovských rodin. To byly sice rodiny fiktivní, nikoliv pokrevní, ale to pouto je doživotní. Dále je v knize trauma. Já jsem byla několikrát oslovena při leckterém interview na traumata. A já jsem pokaždé tvrdila, že jsem traumata neměla. Že mám vrozenou pevnou vůli a že jsem si dokázala od leccčeho odpoutat. A že jsem si utvořila, to trvalo hodně dlouho, utvořila takový jakoby druhý život na pokračování.
Věděla jsem, kde jsem přesně přistala den předtím a pokračovala ve svých vzpomínkách třeba ze školy, přítelkyně, zahrada doma, rodina. A pokračovala jsem a odpoutala jsem se. A nechala jsem hodně kolem sebe plavat a odplavat. A přišla za mnou ještě vysokoškolačka Kristýna Bušková, ta patřila k této partě studentů. A traumata, a že jsem musela mít traumata. Já jsem přesvědčila, že nikoliv. Takže znovu za mnou přijede. A tak přijela znovu. A já jsem jí zase tvrdila, že jsem traumata neměla. Já jsem to aspoň nepocitovala jako traumata. A když se vám přiznám, že možná před 6 lety, a to je nějaké 10 let mezi tím, jsem se věnovala jedné mladé rodině, kde teď bydlím. Ta žena měla těžký úraz, byla v jiném stavu a kolem ní se motala 3letá holčička. A ta ji držela, ta ji odpoutala a ta ji držela nad vodou, od bolesti, od nesnází a mě skočili, přeskočili moje myšlenky jako jiskry do traumat a nebo netraumat. A já jsem zjistila po několika desetiletí, že pokud jsem měla traumata, já o tom tedy nevím, tak jsem si z těch traumat vypovídala. Mě po návratu nikdy nechtěli vzít do práce. A pak jsem s takovou malinkou kličkou se dostala jako pomocná síla do zdravotnictví, ačkoliv jsem vůbec neměla vzdělání ve zdravotnictví. Já jsem pomocná síla v jistých teplických jeslí. Já pocházím z Teplic. Já jsem si vrátila z kriminálu koncem ledna 1960. Nemohla jsem dlouho najít práci. Nastoupila jsem v červnu a byla jsem u miminek, které nic nechápaly, nemluví, museli se krmit, přebalovat. A já jsem tak získala své oblíbené dítě, což by být nemělo. Ale měla jsem oblíbené dítě a těšila jsem se do práce. I za těch 550 bruto. A pokud jsem byla s těmi dětmi hodinu, dvě hodiny sama, bez té druhé zdravotní sestry, tak já jsem mé Evičce napovídala všechno možné, co mě leželo na srdci. Ona absolutně nic nepochopila. Máme ještě dneska dobré kontakty a navštěvujeme se. Ale já jsem si odříkala z duše, od plic, vše, co mě vadilo, společnost, všechno, všechno. A zase jsem si těšila příští den, až to dítě uvidím a až si řeknu další novinky, které jsem neříkala ani doma. S věznoubence jsem měla ještě na Mírově s otcem pana Čedy. Oba se vrátili až na velkou amnestii v květnu 1960. A já jsem pobyla v těch jeslích ještě asi 2 roky. A tam jsem si zřejmě o těch traumat, pokud tak chcete, absolutně ulevila. A pak tam je adaptace. Jo. A po návratu ta společnost
se změnil k obrazu svému. Ty náš splín optimistický, anebo sen, že si jednoho dne otevřou brány všech věznic, všech pracovních útvarů a že nás český národ bude vítat a vezme do náruče, tak to si nám dávno v Pardubicích úplně rozplývalo. Protože první věta soudruha náčelníka byla, že z Pardubic nevyjde ani noha, než si svoje tresty odsedíme. A to byly samé tresty nad 10 let. A byly mezi námi mladé maminky, které měly doma děti, které si jim odcizily, na roky odcizily a roky jim trvalo, než si to dítě na tu pravou matku zvyklo. Byly to duševní a rodinné tragédie. Jenže národ má v tomto smyslu vymazáno. A ani se nedivím. Než jsme opustili jakýkoliv politický vězeň 50. let, než opustit věznice, tak musí podepsat papír, že o ničem nebude hovořit, ani o vyšetřovací vazbě, ani o celkovém kriminálu. Věznice jako takové jakoby neexistovaly. Věznice byly přejmenované na ústavy, chtěly nás převychovávat, to byly ústavy. A jelikož nestačily a praskaly ve švech, tak byly pracovní útvary. A to v cizině ani nevěděli. Hlásili zřejmě Svobodná Evropa, že máme tolik a tolik politických vězňů. A že se stále zatýká, že zákon 231 funguje. A ta adaptace po návratu byla velmi těžká. Já jsem si to tajemství, tehdejší mé hluboké tajemství, nechala pro sebe. Mě se stiskalo v uvozovkách na mou duši, mě se stiskalo po Pardubicích, ale nikoli po kriminálu. Mě se stiskalo po společnosti, ano, po té mé fiktivní rodině se mi stiskalo. Po několika málo týdnech a měsících, jak už jsem si zmínila, byla velká amnestie a to šlo pak i většina žen anebo dívek z pardubické věznice domů. Ale my jsme neměli peníze, abychom se navštívili. My jsme horko těžko měli peníze na poštovní známku. Jedna moje velmi dobrá přítelkyně Jindřiška Haverlantová na Novém Jičíně, u Nového Jičína, byla zavolaná na místní národní výbor, že má příliš mnoho pošty. Jak to? Komu to píše? Má ty jediná z celé vesnice nejvíc pošty. A musela, jestli chtěla nebo nechtěla, svoji soukromou poštu omezit. Na tu poštovní známky, na ty poštovní známky ještě měla, ale na vlak nikoliv. Tak to vám chci jenom demonstrovat tu svobodu v uvozovkách za totality. Vidím tady mladší tváře, ono se řekne svoboda. Ano, byla svoboda. Mohli jsme to, či ono. Byla na všechno, absolutně na všechno, byla cenzura. Vyřadili se spisovatelé, hudebníci, kulturní život, byl takhle pouzavřen. Tisk
knihy. Taková kniha nová, ta by nemohla být. Jo, to byla ta adaptace a ta trvala velice dlouho. A když byl listopad 89, tak já osobně jsem v této zemi ničemu nevěřila. Absolutně ničemu. Já jsem si vypovídala v různé společnosti, ale jenom tam, kde jsem lidem věřila. A po adaptaci je identita. To jsem udělala sama pro sebe, co bylo možné, protože jsem byla od mládí svobodymyslná a nerada jsem si podvolila něčemu nebo někomu, co mě nevyhovovalo. To pozvání od Clarky Pinerové jsem dostala k 67., to ani netušíte, k 67. výročí mého začení, to bylo včera 6.6.1951. A tím okamžikem, i když jsem zatýkač nepodepsala, to na věci absolutně nic nezměnilo, se zhroutil absolutně celý svět. Moje kontakty, moje přítelkyně, můj domov, mé zaměstnání, moje hobby, mé sporty, absolutně všechno. Měli jsme s mým snoubencem jeden měsíc před svatbou. To pak vyprchává, úplně vyprchává z hlavy a jste nucený si zvyknout na nový a zcela jiný režim. Štítila jsem se všeho možného, počínaje starými šněrovacími boty, nevím o kom, plechovou lžicí, ešusem, spodní prádlo kus za kus ve vězeňské prádelně, roztrhané bez knoflíků a tak dále. A tak mezi námi v roce 1955 vypukla hladovka a ta hladovka šla jakoby tichou poštou z věznice do věznice. A všude se našly důvody, které jsme si dali jako podmínku, co bychom chtěli vylepšit. Neměli jsme žádné samosprávy, vůbec jsme netušili, co nám patří a nebo nepatří, za kolik se můžeme najíst, a nebo kam mizí ty naše vydělané peníze. My jsme léta dostali denně 1 korunu a nebyli pojištění. Kdyby nám spadla cihla na hlavu, tak jsme prostě nebyli. Ty podniky, pro které jsme pracovali, měli vlastně otroky. V pardubické věznici byly různé dílny a tam se pracovalo pro různá odvětví, pro různé podniky. Já jsem si pak mohla dočíst, že na západě, pokud pracovali, a to bylo za války, pro nějaký podnik, tak dostali finanční vyrovnání. S touto matematikou si tady nikdo hlavu nelámal. Identitu svůj vlastní jsem si jako narozená lvice nedala vzít. A proto já vám děkuji, paní doktorko Klára Pinárová, že jste napsala velmi obsáhlou knihu, kterou jsem stačila zatím jen tak zhruba prolistovat. Já vám děkuji. Thank you.
Já bych poděkovala našim hostům, že přijali pozvání. Já bych taky ráda poděkovala vám, že jste přijali pozvání a jste tady a že jste s námi strávili čas. Pokud máte nějaké otázky, tak se můžete samozřejmě ptát, ale samozřejmě my tady zůstáváme, takže se nás můžete ptát, můžete povídat, je tady občerstvení, takže doufám, že se nebudete ničeho bát a prostě se sami vezmete. Pokud máte nějaké otázky, tak se ptejte, ale každopádně zůstáváme tady dál. Já bych teda ještě jednou chtěla tady poděkovat paní bývalýmu Klini, že takhle mluvila, protože protože mně se to strašně líbilo, já při vší úctě ke všemu vzdělání a ke všem těmhle věcem, tam cítím ten hluboký smysl toho utrpení, kterým si tady ta paní Truncová prošla a já mám pocit, že to má určitě smysl nějaký. Velice hluboké a já jí prostě ještě jednou potřebuju poděkovat. Já mám bohužel velký handicap sluch, ale není mi 35 let. A to vám řeknu, než to napíše Klárka, ještě o jednom luxusním zařízení v Ústí nad Labem na STB. Nemohu tvrdit, že se moje uši poničily už tam, to nemohu tvrdit, ale může to být jeden z důvodů. Na STB v Ústí nad Labem, když se nevypovídalo, byl omezený počet cel, jenom vždycky pro jednu osobu. Tak vás strčili do takzvané temnice. Já jsem ani nevěděla, jak se tomu říká. A v pozdější době, když jsem byla na různých místech vězeňských, jsem si divila, nikdo nikde o tom nemluvil. A tak já jsem o tom také nemluvila. To bylo jediné místo bez svědků. Já jsem to nemohla opakovat, já jsem to nemohla popsat, já jsem neznala nikoho, kdo by to mohl potvrdit a kdo by řekl, ano, bylo to takové, já jsem tam byl, anebo byla také. To byla místnost, absolutně bez světla, musela si chodit kolem dokola a podle citů, poznali, že ty stěny nejsou omítnuté, byla hrubá omítka. Pod nohama jsem měla vodu, tam bylo velmi mokro. A ani škvírka, ani světilko, nic. Poloviční strava bez lžice. Aby si ta lžice ve tmě nemohla rozlomit, a aby se ubohý vězeň nepoškrabal a nevykrabácel, protože každý vězeň byl hodně cenný. Ta gumová nádoba v té době míchali zubaři amalgán v hlubokých, silně gumových miskách. A to bylo něco takového jako porcelán, ano. To si prostě vysrkalo, ano, jako zvíře se to vysrkalo. A to byl jediný kontakt, to tam šoupnul, to bylo jednou za den, a to nám šoupnul po té mokré podlaze chodbař. A tím to končilo. Ale vedle, nebo nade mnou, co já vím, to se nedal identifikovat, byly puštěné podle mého názoru staré motory. A ty staré motory vám hučely v uších. Čistě ani neslyšeli, pokud by tam šel nějaký bachař kolem nebo nějaký ruch venku. Nebylo možné. Tam, kdybyste si bývali, mohli s někým bavit, tak nebylo rozumět ani slovo.
jaký tam byl Rafa. To máte podobné jako dnešní moderní muziku. Vážně. Ta moderní muzika, já nevím, kolik bubnů, určitě na uši není zdravé. Tak to si mám chtěla říct jenom na omluvu. Případně někdo další? Jo. Poděkování. Pane, můžu to přiblížit, za co vlastně paní byla teda zatčená za roznášení ptáků, si nějak víš, to vlastně, co šlo? Dobrá otázka. Já jsem ten rozhovor dělala v roce 2003. A pak jsem se k tomu párkrát vrátila. Já vím, že paní Truncová pomáhala převádět lidi do zahraničí, protože ona umí velmi dobře německy a měla kontakty právě tím, jak byla z Teplic, tak pomáhala lidi prostě převádět. Měla kontakty na lidi, kteří potom převáděli lidi do zahraničí. A zároveň pomáhala tisknout letáky, ale já už si ty podrobnosti úplně nepamatuju a v tomto případě bych asi jako historika bych ti řekla, odkázala právě na ten rozhovor, který je na našich webových stránkách političtivězni.cz a nebo případně na případně si můžeš promluvit s paní Trůčovou. Každopádně získala uznání o třetím odboji. Podle mého názoru zaslouženě opravdu tuto činnost vykonávala tím, jak byla prostě na Teplicku, tak právě ty kontakty do toho Německa měla a používala je. Otázky. Tohle je potřebuje otázky. Tak ještě někdo? Pokud ne, tak já bych to ukončila a jak říkám, zůstáváme tady. Budu ráda, když tady zůstanete, když se nás budete dotazovat a potom individuálně. A hlavně jsme tady, aby jsme si to užili. Takže moc děkuji, že jste přišli. Na celé nechtělo být absolutně nic, co nebylo erární a co nebylo povolené. A tak jsem květinař vzala na dílnu a postavila na nějakou skřínku a pečlivě a denně zalévala. A pak už vyskakovaly zelené listy, ještě jsem to nepoznala. A pak jsem konečně poznala, že je to nějaká kampanula. A pak už tam byla poupata a celá kytka vykvetla. A vysela z té skřínky takhle dolů a vykvetla. Holky na to koukaly. Já jsem na to sírala. A příští den jsme přišli na dílnu a kytka už tam nebyla. Prostě byla příliš potěšující pro naše oči a to nebylo v souladu s trestem. Kytka byla fuč. My jsme se nemohli nikde odvolat, nebo stěžovat, nebo připomínat. Nešlo. My jsme byli otrokyně. Otrokyně 41leté totality. Ale ještě jedno bych si tomu dovolila říct. A tím, že jsme podepsali, že o tom nesmíme mluvit, nebo že podléháme tomu a tomu dalšímu zákonu, tak se o tom nehovořilo. Ve školách, a to bylo důležité, ve školách se nemohlo o tom učit, protože to nebylo ani v osnovách. A nebylo to v osnovách hodně dlouho. A byl listopad 89 a nikdo z tohoto státu si nevzal příklad na jiných zemích, nechci jmenovat, kde jakmile skončila
druhá světová válka, tak nemilosrdně vyhodili učitele jako první vyhazov úplně. Protože to je důležité, to předává mladé generaci ano. Nemohli učit dál a nemohli napovídat něco o nacismu. Nebylo možné, vyletěli na hodinu. Ale u nás učili dál. A staré osnovy platili ještě hodně, hodně dlouho. Pak psali někteří Muklové, tedy bývalí političtí vězni, jmenovitě pan Křivka a jeho přátelé, a napsali jenom úplně úzkou brožuru, takovou nahuštěnou novodobou, na novodobé dějiny. Páni ministři, školní ministři, se tady neohřáli na své židli, ani nic nepředali, protože toho naslibovali a ten další, co nastupoval po nich, to nemohl splnit, tak to hodil před palubu a sliboval zase něco jiného. Tato nahuštěná historie pana Křivky a dalších byla přislíbena do nových osnov. Už jenom chyběl nějaký podpis na ministerstvu. Nekonalo se. A tak vyrůstala jedna, druhá, další generace a besedy na školách jako takové začaly až 2004-2005. To byly ale velmi skromné začátky. A pak se to rozjelo. A pak díky některým neziskovým organizacím, kde fungovali filmaři nebo dokumentaristé, tak k tomu byli nápomocní a mnoho škol se přihlásilo. Ale to bylo velmi pozdě. Bohužel. Tak si není co divit, že mnoho českých občanů o novodobých dějinách si neláme hlavu.